pracovali spolu s restaurátory 8 měsíců. Křišťálový chrám, jak se zdejšímu kostelu přezdívá, má další skleněný unikát. Replika historické vitráže dnes doplnila desítky uměleckých děl od slavných sklářů. Ten příběh je neuvěřitelný a stal se 31. srpna loňského roku, kdy jsem vlastně společně se zedníky vystoupal tam nahoru, kde vlastně byla zazděná dutina a my jsme tam chtěli osadit ten dřevěné okno. Po několika ranách kladivem, ale místo okna nalezli 150 let starou vitráž od saského umělce Richarda Schleina. Tak je to možná tady kliše, ale čekalo to nás za skláře. Skláři a vitrážníci z novoborského ateliéru se hned pustili do práce. Snažili jsme se co nejvíc zachovat barevné odstíny vlastně všech skel. To si myslím, že se povedlo. Pak to šlo vlastně k nám na malírnu a začalo se to vlastně dělat. Trojúhelníkovou vitráž nazvali Boží oko. Podle místního faráře jde o jeden z prvních obrázků, které se děti na náboženství učí. Do prostřed toho trojúhelníku jsme si kreslili oko, které se dívá s tím poznámkou, že Bůh je vševidoucí, že Bůh všechno vidí. A replika je hotová. Za originál. Vytáhl bys pak tady ještě šroubky, teda matičky a natřeme. Celý proces obnovení historické vitráže vyvrcholí tuto neděli i při